obdivuju ten sadismus. Na dnešok? Na dnešok, ano. Motorky myslím, že budú, ale prosím ďalej. Ďalej, no. Hneď vám poviem. Dobre. Ale ukážte prosím listo. Dobre. Ja som zvyšil bol to. OK, nebojte chcieť. Či máš info, kde sú motorky? Podľa mapy by to mělo byť u hlavního vchodu. Dajte si to niekde, tam je hlavný vchod a tam niekde je ten zabrana, keď si to dáte, tak to je asi OK. Ešte vás kalam naskenuje. Uh-huh. Máme ich tu teraz. Máte, stávaj. Když potom odjedu a vrátím se, tak budu ukazovat zase tu kupentu, nebo... Aha, nebo mám jít kolem vás, budete si mě pamatovat. Já to nebudem robiť stále, takže... Jasně. To si vám povím, že jste nedostali nálepku a... Vám došli ty nálepky, jo? No momentálně jich teraz tu nemáme, takže... Takže tam někde, jo? Keď tak potom pýtajte, keď budete vycházet, alebo si vás někdo zapamětá, hlavně chodte s tými tým chodem. Dobrý, jo. Tak. Dobrý. Stanové městečko je teda tady, jo? Jakože public, je to veřejné? Jo, tak to je přesně. Zjistíte mě tam věcnou motorku, abych tu složil a vyjel, nebo nemůžu? No, jo. Jo, dík. To mě nehlídám. Aha, super. Přiznávám, ale měla jsi pravdu. Asi se mi tady bude líbit.
asi domluvený s ním, že se no, můžu dát. Já jsem domluvený s pořadatelem, já tam mám, tam je parkoviště pro motorky, ono je volné. Já jsem tam asi půl hodinou vyjel, jsem tam v Lidlu. Já na kotru, dobře? Jsi? Jsi tam páči.